Dělení číslem 5, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně, vybarvěte žlutě. Tak první úkol, vypočítejte. Hm, tak to zkusíme. Zavřete oči, budu vám dávat příklady, říkejte výsledky rychleji než já. 40 děleno 5, 8. 10 děleno 5, 2. 15 děleno pěti, tři. Třicet děleno pěti, šest. Pět děleno pěti, jedna. Třicet pět děleno pěti, sedm. Deset děleno pěti, dvě. Dvacet děleno pětí, čtyři. Padesát děleno pětí, deset. Čtyřicet pět děleno pětí, devět. Dvacet pět děleno pětí, pět. Nula děleno pětí nula. Tak, máme všechny příklady, otevřete oči. No a teďka potom, až to vypočítáte ve svém sešitě, zabarvěte, co vám šlo rychle. Tak, jak je to tady rychle a pozor, především správně, určitě 5 děleno 5, 10 děleno 5, možná, že bude mít někdo žluté všechno, no a to by bylo úplně nejlepší.